So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed, I know, want to fight for champions. I can't believe it's rolling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed, I know, want to fight for champions. I can't believe it's rolling. Wait a minute! Tak nechme to všichni, protože Kokot stíhá moje holka je... Tak nějak těžší, bydlí v Montci, bydlí v Děčíně. Některý Děčína, ale Luďko to drží. Tak jo, první otázky, jo. První otázky. Kolik nám dá? 12? 15? Cože, mě není 10, 12, ty to řekni sám. 12. 12. Moje záliba je honit Anety. Takže jo, já mám doma 2 psy a rybičky. A ještě nějaký zvířata, ale je hrozně hodně. A moje záliby jsou hrát basketbal. Počkej, tak řekni, dej tam po fotečku. Takže já počku, moje záliby jsou, já nevím, plíse. Cože? Ty srážela pízdobu a já nevím. Tak jo, zvířetka, hodně Petry. Tak jo. Hej kamarád. Jestli kolik jsme měli holek, musíme vyjmenovat. Hej kamarád. Dobře. Sám jakou může začít. To fakt stříleš si ponuští. Ty si to pasují někdo. Nejsi Elina. 120. Ale já jsem tam jaký kamarádi. Aha, nejlepší kamarádi. Aha, nejlepší kamarádi. Jednoho řekni. No tak to moje kamarádka na postele Nela a.k.a. Lily. Můj nejlepší kamarád je tady Kuba, a.k.a. Velký Idyl. Já to a.k.a. nevím, co to říká. Ty A.K.A. Můj nejlepší kamarád je Honza. a.k.a. Kluk. Píše jí postava do postava. A moje nejlepší kamuška. Jo. Takže další otázka zní. Tě nebouchnu. A teď ty hůdky. Otázka zní. Kolik jsme měli holek a jak se jmenovali? Všech kluků. 150. Ne, to tady není. Všechny ty musí vyjmenovat, aby tady mluvil. Dobře, vyjmenujte jednu, která se vám nejvíc líbila a byla nejvíc zadržená. Nela.
se!